No a dneska to nebude úplně nejlevnější recept, ale zase se dostaneme i na ty levnější, že prostě dokážeme, já nevím, za 60 korun udělat večeři. Dneska jsem ti dopřál. Tak teď za draho. Koupil jsem půlkilový kus tuňáka. A my si spíš ukážeme prostě, jak se dá z kvalitnější ryby udělat lehce jakoby doma zauzená ryba, aby se pak mohla podávat třeba s marinovaným nějakým žampionem, kvalitnějším hřibem. K tomu udělat jednoduchý salát. Pozor, z okurky, bílého chřestu a z grepu. A k tomu ještě hodíš miso omáčku, tak je to trošičku Asie a já si myslím, že by nás to mohlo bavit, protože to bude zajímavý recept a vítejte u pořadu Kašparku vář. Půl kila tuňáku už jsem samozřejmě řekl. Jednoduše ho jenom normálně řízneme na půl a z prutka ho opečeme na pánvi a dáme ho potom vyudit normálně do hrnce s pilinama. No, tak na piliny jsem zvědavá. Tak jako pozor. Mám tady 4 lžíce normálního ryžového octu a 3 lžíce sojové omáčky. My to za chvíli jednoduše normálně smícháme dohromady a opečeme voloupané žampiony, lehce naříznuté šitake, bobkový list, ale opečeš to na té panvi potom tu nějakou opravdu z prutka, protože chceš, aby to ještě křupalo. Jo, takže to pak naložíš do toho, na ty ostatní věci ty se ještě dostaneme, bude dost času. Dobře, úplně první, co je, tak mi podej klidně ten hrnec, Luci. Jo, tenhle hrnec, já myslela, pilinovej. Ten už je rozkouřený, tak to uděláme úplně jinak. Já ti ukážu. Máš hrnec, vezmeš si alobal. Do toho hrnce na dno dáš alobal, z toho důvodu nechceš vyloženě vůli jednoho receptu totálně zničit nádoby doma, takže proto tam dáš alobal. Teď vezmeš piliny, samozřejmě, kde sehnat piliny. No, tak, tak zajdeš si třeba vyloženě do obchodu, kde dělají nebo kde prodávají tyhle ty jakoby domácí potřeby nebo ne domácí potřeby, stavebniny, víš, tady, ty velké, jo? Mají tam přířez dřeva. Když je poprosíš a mrkneš na ně, tak si myslím, že ti chlapi ti dají normálně piliny. Ale třeba já mám suprového šváru, takže od truhlaře piliny jsou úplně nejlepší. Samozřejmě je dobrý použít nějaké ovocné dřevo nebo z ovocného stromu. Teď jednoduše takhle prostě dáš znovu alobal, protože ty potřebuješ, aby ta ryba nebyla vyloženě na ferovku na těch pilinách. A do stran už nemusím alobal dávat? Ne, takhle stačí. Ty... Právě ty strany volnější potřebuješ z toho, aby byl jakoby komín. Jo. Ty to přiklopíš, dáš to naplno a začne tam taková cirkulace, tohle schováme. Napříště... Až to bude krásně normálně provoněné, to poznáš tak, že ti tohle odkryju a ty si k tomu čichneš bude a normálně to musí to být úplně fakt žár, tak do toho hodíme z prutka udělaného tuňáka. Tohle je fakt jako docela super recept. Dá se to udělat i s tvojí oblíbenou rybou, s pangasem. Jo. Akorát zase on by byl asi vysušený, nebo bych dal pangase rovno do toho a už bych ho nedělal na pánvi. Tak zapneme. Takže tady asi olej, veď. Jo, zapni. Napnu takhle pánev. A vezmeš si takhle krásný kus toho tuňáka a jenom ho jednoduše řízneš takhle na půl. Nic no, víc. Jo, žádnou, anebo trošku dáme. Poprosím sůl a pepř. A ne hrubozrnou, sůl. Já vždycky na tuňákovi vidím hrubozrnou. Pak dáme na závěr na rozdobení. Teď potřebuji jenom, aby se to takhle lehce, super, díky. Aby se ta rybka jenom... No, dobrý. Tak, perfektní. Teď jenom, aby se ta rybka trošičku jakoby ochutila. Tak, je to dostatečně napálený. Hele, asi ještě, nevadí. Tak rybku dáme bokem a my si rozjedeme základ na klasickou takovou asijskou miso omáčku. My máme světlou miso pastu. Víš, co je miso, já jsem ti to dal za domácí úkol. Ale dal jsme to za domácí úkol, hele, sojový boby. Sojový boby, droždí. Za perlim. Droždí, a alkohol. Alkohol, hele. No, přesně. Kdo by nevěřil. Koupíte normálně v oddělení vlastně mezinárodní kuchyně nebo v asijských obchorech. A takhle necháš, to máme dneska všechno vyplý trošičku, musíme rozjet. Takhle necháš na trošce oleje tu miso, pastu, normálně jednoduše zarestovat. No až to zarestujeme, tak tam dáš 3 deci zeleninového vývaru, necháš to provařit a dle hustoty to můžeš ještě dohustit. Úplně jednoduchá prostě omáčka a můžeš dát do ní buď trošku bílého vína, anebo zázvoru. No jak ochutná. Tak to ochutnej teď schválně. No hele, fakt jo. No ochutnej, no šup šup. To není to.
Hele, já no, není to, zase, není to český, česká není to kuchyně, dobrý. Není to knedlík, ty jo. Už jak je to dobrý? Strašně výrazný. Tak příště, už o tobě nic neochutnám. Ne, nemusíš, aspoň to budu mít víc. Tak, takhle musí být ta pánev rozpalena. Běrák to dáš na nějakou vlažnější. Tak z toho uděláš úplně nějakou dušenku. Zase, dáváš druhý, klidně si jedej od sebe, ať je nemáš u sebe úplně, protože se ti začnou ochlazovat. Teďkom opravdu stačí vzít tu rybu a takhle zatáhnout. Nic víc, nic s tím nedělej. Vůbec se toho neboj. Krásně jenom odlepit. A úplně stejným stylem uděláš tu rybu z druhé strany. Aha. Nemusíš fakt vůbec do nějaké tmavé barvy. Nechej jenom zatáhnout tu rybku, protože chceš, aby se trošičku ta bílkovina srazila. A i tady, stojíš z těchto stran. Ne, to nemusíš, ne, to nemusíš. Já jsem myslel, že narážíš na to, že se tam lehce připekla. Jo, ne, neboj, nenarážím na nic. Já si tomu vezmu, ale tohle. Tak, a teď si klidně můžeš čichnout už normálně. Pootevři trošku tu pokryci. No. A ucítím. No jasně. Vůni. Už to jede. Cítíš? Tenhle recept tě vyloženě baví, koukám. No, ale je to zase trošičku něco jináčího. Na Česko se taky dostane. Takhle počuji zataženého tu nějaká, opravdu necháš a dáš ho bokem. Nic víc s ním neděláš. Nedáváme ho tam hned. Ještě ne, protože potřebuješ, aby se ti víc vlastně rozjela. Ten rendlík rozjel, ten rendlík normálně s těma pilinama. Tohle můžeš stáhnout, protože na této té pánvi uděláme jednoduše tyhle houby ještě. Takže, klasický žampás, vem si normálně hlavičku jednu, ukážeme názorně šup, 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 jak voloupat. Tu šlupku můžeš dát v klidu do nějakého zeleninového vývaru, je to úplně jedno. Tak. A vem žampion a vždycky jenom na půl. Jo, když to nakrajíš na malé kousky, tak už tím pak nedozdobíš to jídlo, protože to ve finále vypadá jakoby strašně nadrobno. Jo, a je lepší, když tam dáš krásně prostě na jednotlivý talíř. Necháváme buď ružičku, půlky jo. A u těch šitake, buď půlky, anebo v klidu takhle čtvrtky, když je ta šitake velká. Tak hoď tam zase olej a je dobrý, Luci, než nejdřív dáváš ty houby, tak takhle trošku dobrý, super. Takhle úplně jednoduše nechat ten bobkáč trošku zavonět. A úplně by bylo super, kdyby se měla čerstvý ten bobkový list, ale... Když není k zbytí. A když koukám na to miso, to je tak superová prostě omáčka výrazná. Jo. No tak samozřejmě, to asi kdybych chtěla obliznout sojovou omáčku, tak taky no tak to zrovna sojovou omáčka mi nevadí. No a miso jí vadí, to je ale, jo. Neboj se, fakt. Jenom to takhle ještě lehce zarestujeme a za chvíli zalijeme vývarem. Normálně to necháme krátce provařit a fakt se to zjemní a bude to v pohodě. Teď do toho dáváme takhle ty shiitake a ty žampiony. Lehce to jenom, teďko můžeš nasolit. Já jsem připravila, říkala, jestli solíme vůbec. Jo, jo, ještě dáme trošku oleje, ať se to má v čem vlastně válet. Tak. Si tam ještě polož. Jo, no, tak dobře, ty mi dáš přednost. A ta sůl ti udělá jenom to, že ty potřebuješ vlastně, aby lehce ta houba pustila vodu, ona se ti potom líp zarestuje. Ale opravdu se to bude restovat fakt hodně z prutka. Takže ještě stačí krátce a ty máš vlastně čas, aby jsi připravila úplně jednoduchou marinádu. 4 lžíce to ryžového octa a hodíš tam 3 lžíce té sojové omáčky. Promícháš a dáš lžíci normálního cukru. Jo. Aha, ale ne moučkový, ale cukru ale krupice. Krupice. A máme krupici? Máme, hledáme. Jo. Jo. Tak, lžíci plus minus. Tak. Ty to promícháš a ochutnáš. Ne, ochutnej. Dneska už, jo? Ryžový ocet a sojová omáčka ještě nikdy nikoho nezabila. Jako je to trošku jsem ti chtěl naučit nebo ukázat, tak to už je moc. Ale ty mi dneska dáváš takový čočky. Oh. To je úplně nejvíc, ty jo. Nejvíc dobrý, jo. Máš z toho, že nesolíš, ty jo. No, to je pravda. Opravdu, takhle prostě. Na hrubo opečené houby, nebo žampas a shiitake, nesmíš víc. Tak dáš ještě teplý, do toho lahodného, úplně superového. Výborného. Počkej, až ochutnáš jenom tu houbu, ale protože počítej s tím, že tohle se o polovinu jakoby ztratí ta chuť, protože ta houba to do sebe nasákne, ta houba nemá žádnou chuť. Takže takhle, když necháš ty opečené, i s bobkáčem, všechno krásně, prostě 24 hodin v lednici marinovat, tak ta houba má absolutně nejlepší chuť. No? Všechna voda zmizí.
Ne, tam zůstane ta marináda samozřejmě, ale trošičku se jakoby cakne a takhle připravené houby dáš do lednice a je to na klid. Jo? Jo. Tak, teďkom si vezmeme vývar a dej tam asi, já už to nechám na tobě schválně, 3 deci zajímavého vývaru, vůbec se to neboj. Hele, takže půlku. Jo, super, tak, přesně. A konečně třeba zužitkuješ, jak jsem ti ukázal, co uděláš prostě s nějakým starým zázvorem, když ti zbyl zvaření a dáš do něho citronovou šťávu. To je pro mě? Jo, mm-hmm. Jo je to. Já tak tam dáš asi tohle množství nastrouhaného zázvoru. Jo. A necháš to společně všechno provařit. Jo, takže tam není šťávička, tam normálně... Tam je jenom ten zázvor a citronová šťáva. Takže tohle množství toho zázvoru necháš jednoduše provařit s tou misomáčkou. O polovinu to zredukuješ a máš perfektní takový základ prostě na ochucení toho tuňáka. Zase, ono se ti zdá, že miso je výrazný. Ten tuňák je absolutně bez chuti dneska. Není tam žádná skoro sůl, pepř, nic. Takže my to potom hodíme rovnou vlastně na talíři a pokapeme trošku toho miso omáčky. Tak, mrkneme na ty. Já právě teď, mi přijde... Teď jo, super. Slzej oči, ale z toho, no, že jo? No, právě. A když slzí oči, tak to je důkaz toho, že je perfektně připravený. Poprosím otvírat. Jo? No. Pak jdem do toho znova, pojď, jo? Pojď. Tak, a udíš. 5 minut. Za 5 minut máš syrovou rybku. Která je perfektní, ale hlavně bude krásně okouřená tím aromatem. Dobře. Takže my máme připravený základ vlastně na rybu, perfektní marinované hřibky necháme bokem, nejlépe 24 hodin. My si trošku uděláme prostor a plac a budeme pokračovat. No, takže my to sjedeme. Máme miso omáčku samozřejmě. Luca to nemá ráda moc výrazný, když tam půjde pár kapek, my to miso dohustíme, víš čím? Hele, ale už to nebudu ochutnávat. Takže máme miso a dohustíme to kuzu. Jo, kuzu, to už jsme používali, že jo? Jo, je to úplně nejlepší prostě věc na zahušťování, protože za prvé čistí organismus a je to vytážek z japonské divoké víny revy. Že... Jo, to je to z té lékárny. No, koupíš to v lékárně nebo v biopotravinách. Hlavně nemusíš nic dohušťovat moukou. Jenom je důležitá věc si vzít trošku studené vody, rozmíchat takhle kuzu a hodíš to do té miso omáčky. Protože já mám rád výraznější, tak já bych si to nechal dohustit samotnou redukci, ale pro Lucu, aby to chutnalo, tak už teď vlastně ten jakoby var zastavíme a hodíš tam po troškách takhle to kuzu. Teda ty jsi ohleduplnej. Potom, co jsme nechal sníst, mi tady aspoň... Tak aspoň, že 80% nějaké recepty tady chutnají, takže to je v klidu. A vždycky tam dávej to kuzu po troškách, jo? Super. Tak, my už jsme párkrát někdy dělali chřest, takže něco si řekneme. Chřest. Ale zelený, perfektní. Bílej. Tak, ty si říkala, že by si ten bílý neloupal, já tě normálně prasknu, to máš za to miso totiž. To je úplně největší chyba, neloupat bílý chřest. Takže zelený stačí opravdu prostě voloupat z něho jenom ty šupinky. Bílý zapomeň na nějaké lehké voloupání, musíš pořádně, až úplně k té hlavičce. Takže vezmeš krabku a pořádně prostě musíš ten bílý chřest voloupat, protože... Ale vůbec nemění barvu. On nemění, on je v pohodě. Takže člověk ani neví, jestli už... No, ale když ho fakt nevoloupeš, tak ti garantuju, že ta šlupa prostě se ti nepůjde ani dát pod rozkroj normálním příborem, jo? Aha. Takže bílý chřest opravdu chceme udělat perfektně nějaký salátek z chřestu, z grepu a ze salátové okurky k tomu tuňáku. Jsou to šílené kombinace, ale fakt to funguje, když tam dáte ještě ten marinované houby. Tak Luci, až to začne vařit, hodíš tam normálně ten bílý chřest, ale my ho chceme dneska fakt mít hodně křupavý. Takže už víš. Takže konečně moje lázeň. Konečně tvoje ledová lázeň. Takže si ten chřest úplně jednoduše hodíš do vařící vody, necháš ho tam, vaří ti to? No, hele, vaříme. Nikdy nedávej, když spařuješ do vlažny, vždycky to musí prudce vařit, tak. Tak co, rádi, myslíš, že můžu? Tohle v pohodě, jo? To je tak vyloženě koupel na ten chřest, ale musí z toho prudce vařit, vždycky. Takže 3 minutky vyndáš do vody s ledem. A není málo vody, nevadí. Úplně stačí, takhle. Tohle množství stačí. My domícháme a dokončíme tu miso omáčku a fakt ti vznikla perfektní. Ty si můžeš udělat samozřejmě slabší odvar, míň toho misa dáš, šťouchané brambory a lososa. Šťouchané brambory, to je něco pro mě, to mám ráda. No, to je konečně, lososa. Holka z Čech. Zase vytahujem něco mýho. Takže miso je úplně super. Dáme bokem, necháme vychladit
A my si ještě teďkom ukážeme dva takové postupy, jak dozdobit ten salát. No s tím grepem teda... No, fakt se neboj. Grep jako paradox, citrus tomu tu nějakou jde. Ty musíš ale vždycky takhle špičkou nože. Jo, to je souhra, to nemusíš tak po jednom, to já bych počkal. Abys na mě nekřičil, že jsem pomalá. Tady se pozná vytíženost, jo, sbíráš kladné body za miso. Vezmeš si normálně ten grep a použiješ jenom z toho vlastně ty měsíčky. Jeden jako druhý, jo? Jo. Protože chceš, aby to trošku vypadalo, že jo? No samozřejmě. Tak, já tě poprosím, vem si normálně salátovou kurku a vem si i tu škrabku a udělej mi dlouhé jakoby ty vlasy z té salátové okurky. Pojď, já tě pustím taky. Protože to je úplně super. Dneska to je trošičku víc na tom dekoru, na dekoraci toho jídla a je úplně nejvíc, když dáš tohle do vody s ledem, ono to skřehne, ono se to příjemně stočí. A tím pak vlastně celý normálně ten pokrm můžeš ve finále dozdobit. Jo, úplně jednoduchá věc. Takže jinak ji potřebovat nebudem, jenom čistě na dozdobení. Okurku. No ona se i jí, víš? Jo, já vím, ale jestli ještě budeme vůbec ne, k tomu ne, ještě ne. Nepoužívat, ne? Ne. Takže takhle stačí a teď jsem ti to vrátil. Tak, 3 minutky nám utekly a my si vezmeme ten chřest. Jinak maso tam máme 10 minut. Maso tam je 10 minut, super. Uh-huh. A chřest jsme stopovali teda? Asi jo. Chřest jsme taky samozřejmě stopovali. Nádherná práce. Bro. Tohle je úplně stačí. Bomba. Takhle krásné prostě šťavnaté kousky toho voňavého tuňáka. No pro voňa, kouří. Tak, máš? Mám. Teďkom vezmu ještě opět vodu s ledem. Vezmeš si vlastně tu salátovou okurku a necháš ji v tom. Za 5 minut uvidíš, co to udělá. Ten led prostě začne působit a začne to být tvrdší, křehčí a hlavně se ti to zkroutí úplně do takového tvaru. Tak a teď úplně na závěr, ještě ono hodně věcí, tady je crème fraîche, tak tě poprosím špetku soli a dej trošku pepře. Já po tomhle receptu musím pak zapůsobit a udělat dalších 5 českých, protože... Ty se bojíš těchto těch experimentů, ale neboj, fakt to je trošičku takový osvěžený. Oni jsou to zvláštní kombinace, které právě jsou uvidíš pak, jako když ochutnáš celý ten pokrm, to jedno sousto spojíš, tak je to nejvíc. Stačí normálně crème fraîchem, prostě to pak lehce takhle rozdobit a úplně nejvíc je, když se to nebude patlat lžíci. Vezmeš gumovou stěrku, pěkně ochucený, lehce jenom soli a pepřem a rozetřeš. Takže my počkáme, až se nám ještě domarinujou houby a můžeme jít zase podávat. Máme všechno vyplý, takže na pohodu. Rádio, no. A co ty piliny může použít třeba potom znova? Ty rozpálený. No, ty rozpálený. No jasně, můžeš je hodit do odpadkového koše, do plastového. Nech je úplně vychladit. A nebo je fakt radši zalej normálně vodou. Vodou, jo. Mi se stalo jednou, že to baflo. Jo. To je fakt teď úplně rozhavený, takže vůbec na to nešát, nebo zalít vodou a nechat v klidu vychladit a pak ne do záchodu, ale normálně odpadkový koš. Tak, důležitá věc je, krájíš prostě něco za zízké kuchyně, tak musíš mít důležitý prostě ostrý nůž. Tak, a tam jdeme... jsi vyndal zase něco na ozdobení. Jo, teď jo? to bude trošičku víc takové vyvoněnější. Takže, vem si talíř. Tak a vezmeš si. Tu nějaká... Jak se mi to tam všechno vejde hlavně? No, musíš to udělat tak, že se tam musí všechno vejít. Pěkně nakrajíš. Ježiši. To růžovýho tuňáka nemusíš tak tlačit, jenom opravdu prostě na tyhle ty malé medailonky. Já ti ho klidně budu krajet. Jo, tak asi jo, to bude možná lepší. Protože musíš vidím, pěkně... Vidím, že se fakt rozpadá. Tenhle jo, tam ten bude trošku v pohodě, takže... Dobře. On ti spadl totiž, když ho vyndávala, víc, z toho rendlíku. Hele, nedávajte na mě. Tak, vezmeš 4 krásné kousky toho tuňáka. Katě, tady jeden vemu rovnou. To dej sousedovi. Nechám tě. Sousedovi? Jo, to dej sousedovi. Ne, to myslím vážně, ten dej pryč. Jo. Ten okraj je vždycky nejvíc prostě protažený.
Ty musíš mít krásné. A zrovna mě přijde docela pěkný. Ne. Takže vůbec. Tam to už byla nuda. Mm-hmm. Jo, ty musíš mít krásně prostě udělanýho růžovýho toho tuňáčka. Teda jak jsi mi zvolízla teď ty prsty, tak úplně cítím to vyudění. To je fakt jo? Něco. Tak aspoň. Tohle teda pryč s tím. Aha, a teď ti dám ještě další dva plátky. Teda tady ten je úplně. Ten je nejvíc, jo. To je ale bomba úplně. Radost takovýho tuňáka mít. Pěkně si to tam rozlož. Teďko tam dáme tu věc, která tě úplně prostě zasekala na začátku, ale tím, že ten tuňák je fakt jakoby v vozovkách nevychucený, tak si vezmeš tu misovou máčku. Ale nedáváme moc, veď. A uděláš jenom OBS-ku. Opravdu takhle lehce. Jo, dobře. Klidu. Nepřeháně. Máš plány kus ryby. Když si to namočíš v tom, tak to je úplně nejvíc prostě. A fakt se nemusíš bát z toho, že bys to měla do budoucna nějak slanou tu omáčku. Když ji uděláš tak, podle rádi. Tak bude slaná dostatečně. No tak samozřejmě, když si vezmeš nabíračku a uděláš to klasicky, jak kdybys dělala rajskou, tak je to špatně. Mm-hmm. Jo? Teďkom si vezmeš jarní cibulku, nakrajíš na takové šikme. Pojď. Ty kolik tam toho dáváš? Hele, rajskou. Ženská, tyjo, rajska. Na ozdobení. Pomalu prostě, ty musíš úplně lehce takhle si s tím vyhrát, cik-cak. Teda to jsi udělal hodně najemno. No, ono to vypadá nejlíp, když to je najemno. Jo? Tak, teďkom si vezmeš sojové výhonky a dáš je tady a tady. Asi počkej, já si taky nakrájem ještě, abys mi neutek s tím. Já nikam nejdu, pohodě. Ne. Tak jo. Marinované houby, které si vlastně takhle rozložíš, dáš si žampion. Ale jsou tam studeno, jo, takhle. No, já jsem říkal 24 hodin. No, tak ale že si vůbec neumím představit k tomu jídlu, že teplý masíčko, nebo rybičko. Už není, jo, dejme tomu, že už máš vlastně studenou tu rybku, takže si krásně takhle dozdobíš. Tak, teďkom vezmeš, sleduj, takhle krásně normální sádovou okurku, kterou ještě lehce takhle můžeš přeložit. Dáš ji takhle doprostřed. Teda se teda docela skrabatile, koukám. Ono to vypadá fakt líp. A vezmeš už teďkom na pohodu jenom takhle červený greb. Protože máš. A dáš ho tam normálně. Jo, takhle ho prostě obložíš. Nedávej ho tam zase tuny, protože když to přepálíš, tak už to pak ztrácí chuť, ale máš úplně v klidu takhle udělané tři kousky toho grepu, který ti osvěží komplet celý ten pokrm z toho tuňáka. Tak já tady dodělám teda. Na závěr vezmeš lžíce, uděláš si krásný malý noček toho krem freše. Jo, to je vlastně ten klíček s tím namáčením, to jsem teď úplně A dáš ho tady, nic víc, finish. Aha, nic víc? Nic víc, dobře. Tak jo. Šup, uděj noček, já ti pomůžu ještě s tím grepem. No a já ti slibuju, že zvládla si se mnou tenhle ten netradiční recept, ale no pro milovníky, kteří mají rádi trošku extrémnější chutě, tak si myslím, že to byla správná volba a příště už se budeme věnovat třeba s klasickému českému bučku z lepenici, je to i levnější. Jo, buček, pojď. Tak super. Na závěr už jenom takhle. Ten okrájený křest. Jeden, druhý. Tak já se to taky postavím. Třetí. Stačí. Jo? Šup. Úplně si to dej, kam chceš. Výborný domácí, zauzený, marinovaný lehce tuňák, k tomu je miso, krem fresh, takový lehký salátek i s bílým křestem. Novinka, protože pro mě to já jsem měla znala jenom zelený. Tak vidíš a my vám přejeme dobrou chuť. Na zauzeného tuňáka se solí, marinovanými houbami a bílým chřestem budete potřebovat 500 gramů čerstvého tuňáka, 2 lžíce Maldon soli, pepř a piliny na zauzení. Na marinované houby budete potřebovat 150 gramů hub, deci sojové omáčky, deci rýžového octa, špetku cukru a 4 bobkové listy.